Radost i zklamání, to přineslo i v uplynulém týdnu sportovní dění nejen na jihu Moravy. U přehledu toho nejzajímavějšího z našeho kraje vás vítá Ondřej Strachota. Přes 300 badmintonistů ze 45 zemí přilákalo letošní mezinárodní mistrovství České republiky, které se o prodlouženém víkendu hrálo v Brně. Badminton jako takový už nepatří jenom na chalupy, ale také do haly. Tak jak se vůbec liší od toho, kdy to bylo pouze hobby? Badminton udělal veliký pokrok ke předu, je to vlastně velice rychlý sport, raketový sport, který se hraje v halách, je velice rozvinutý v Asii. Badminton se čím dál tím více rozšiřuje i po Evropě. Jižní Morava není výjimkou. Momentálně je tady velice silné zázemí, jsou tu dva prvoligové oddíly, teda oddíly v extralize, taky je odsud Adam Mendrek, nebo teďka hraju tady já. Takže úroveň je tady velice silná. Czech Open má v kalendáři haly Vodova už své tradiční místo. Loni vlastně tady startoval současný mistr světa Kento Momota, který teda přitáhl diváky prostě jako neskutečně ten loňský turnaj. Letošní turnaj je o to víc jako vyrovnanější, jo. To, že tady startuje, že tady vidíte 45 vlajek, tak to je prostě důkaz, že ti hráči semka jezdí do Brna rádi, že prostě Brno jim sedí. Kromě Antarktidy tu byli hráči ze všech světadílů. Zájem světové badmintonové elity byl o turnaj v Brně velký. V té velké konkurenci naši vypadli v prvním kole obě dvě želízka. V ohni Adam Mendrek i Milan Ludík. Milan Ludík pod těžkým 30. zápasu. Adam prohrál 16 a 17, taky celkem vyrovnaný zápas, no ale bohužel je to tak. Nejúspěšnějším hráčem turnaje byl Francouz Ronan Labar, který vyhrál obě párové disciplíny. Titul ve dvouhře mužů získal jeho krajan Toma Junior Popov. Mezi ženami byla nejlepší Němka Ivonely. O víkendu byla hladina rybníka Olšovec v Jedovnicích dosti neklidná, ale ne kvůli rozmarům počasí. Byly zde totiž k vidění závody motorových člunů. Termín závodů musel být posunut v letošním roce až na konec září, což se projevilo na účasti. I tak byly ale k vidění velmi kvalitní závody. Jsou tady dva typy lodí, nebo respektive tři typy lodí. Jsou tady katamarány v těch kategoriích FR1000 a Formule 500. Tam jsou kluci zapásený, sedí v kokpitech, mají různý kubatury motorů. A ta třetí kategorie jsou ty propriety, jsou vlastně jako ty lodě, v kterých se leží na břiše, hlavou dopředu. A ty mají obsah 350 kubických centimetrů. Čluny doslova létaly po hladině, stejně jako v předešlých letech tohoto závodu, který oproti jiným má své kouzlo. Tak je jedinečný v tom, že už je to 46. ročník. Tím se řadí mezi jedny z nejstarších okruhů. Samozřejmě jsou starší okruhy v Evropě, kde se jezdí, ale tady se vlastně jezdí nepřetržitě těch 640 let. Takže je to prostě ohromná historie, patří to mezi tradiční závody jak světového, tak evropského seriálu. A je to oblíbený mezi pilotem, rádi se sem vracejí, protože se jim tady prostě líbí. Mezi medailisty se tentokrát naši závodníci nedostali. I tak diváci zůstali v okolí rybníka Olšovce až do konce posledního závodu a užívali si tuto výjimečnou show. Už od roku 1924 se jezdí závod Brno-Soběšice. Od té doby jakoby se zde zastavil čas. I v tomto roce se zde proháněli automobiloví a motocykloví dědečci a babičky. Závod, který projížděl částí okresní silnice na ulici Kociánka z Králova pole do Soběšic, i tentokrát přilákal velké množství diváků. Ti mohli sledovat velmi zajímavý přehled motoristické historie. Původně jsem měl startovat se zajímavým motocyklem Hardy SS31 Silverfire, ale bohužel pro poruchu motoru na minulém podniku jsem musel přivez náhradní stroj BSA. Přijeli jsme se zbrojovkou Z5 Express z roku 1936, teďka nedávno po rekonstrukci. Řidiči veteránů nezapomínali ani na doplňky svých plechových miláčků, ale ani na dobové oblečení, které se snaží sehnat, kde mohou. V sekáčích najdete jako jakýkoliv kousek úžasný, takže určitě chodit do sekáče, když už hledáte něco. Okolo trati se sešli lidé napříč generacemi a bavili se různě. Ti větší si udělali pohodlí i třeba díky něčemu ostřejšímu na zub. Ti menší se například snažili zjistit rychlost jednotlivých aut či motorek a změřili vše, co se vydalo na trať.
Počasí sice nebylo nejteplejší, ale i tak se tato akce opět vydařila. Hovoří o tom plno kladných reakcí nejen na sociálních sítích. Žabovřesky, městská část, kterou proslavil basketbal. V poslední době sice ženský tým z místní haly Rosnička ustoupil ze slávy, ale opět se snaží nadechnout a vrátit na pozice, kde býval. V kabině BK Žabiny Brno došlo přes prázdniny k velkým změnám. V přípravě se novému kádru hodně dařilo a tak se zdá, že se souhrou na palubovce nebudou mít děvčata problémy. A jak je to v kabině? Většina jsme z nás věkově podobně, teda Petě je taková naše máma, jak my říkáme, ona to nerada slyší, ale je to naše nejzkušenější hráčka, takže jsme určitě rádi, že ji máme. A my, jak jsme věkově podobně, tak si myslím, že si dobře rozumíme, takže je to fajn. Největší posilou by měla být Petra Záplatová, která do Brna přišla z německého Wasserburgu. Mně se líbí to, že se chtějí vrátit na ty evropská pole a já bych byla ráda, kdybych jim trošku pomohla a zároveň ty zápasy budou podle mě velice zajímavý pro diváky i pro nás. Určitě nás to hodně naučí a myslím si, že by to mohlo být velice, velice dobrá sezona. Žabiny budou hrát v nové sezóně 4 soutěže. Kromě ženské basketbalové ligy a českého poháru také středoevropskou a východoevropskou ligu. No, ono se říká, že zápasy jsou lepší jako trénink. Není toho mnoho, samozřejmě to vytížení bude velký, ale tu regeneraci máme k tomu uspůsobenou, máme na hlavním pracovním poměru i fyzioterapeuta, chodíme do kryokomory a na masáže a do saun, takže ta regenerace je tam hodně. Do nejvyšší domácí soutěže stoupili Žabovřesky už v neděli na půdě Ostravy a domů odvezli vítězství 54-101. Prolomit nejlepší defenzivu v soutěži a navázat na sérii 3 domácích výher. S těmito úkoly nastoupila Zbrojovka do zápasu proti Varnsdorfu i s uzdraveným Lukášem Magerou na hrotu. Splnit se je bohužel nepodařilo. I přes vyloučení Krejčího byli Brňané po celý zápas aktivnějším týmem. Varnsdorf ale po 7. z 10 zápasů udržel čisté konto a odváží si z Brna bod. To Znojmo začíná nabírat formu. Po remíze ve Vlašimi a výhře nad Ústím nad Labem si vyšláplo také na 3. České Budějovice, které i díky 4. brance Mudry v ligové sezóně přehrálo 2-1. Znojemští se tak před derby se Zbrojovkou Brno posunuli na 10. místo tabulky. Jediný bod právě za největšího rivala. V minulém ročníku florbalové superligy dokázali Otrokovice Znojmo na jejich palubovce porazit Hladce 5-1. Ale úplně poslední vzájemný zápas se odehrál v hale v Otrokovicích, kde slavilo vítězství Znojmo, a to 9-5. V pátek se oba týmy utkali poprvé v letošní sezóně. S otrokovickým týmem sice do Znojma přijel i Lukáš Pešat, ale do zápasu díky zranění nastoupit nemohl. Tak ten nám chybí hodně na centru, už myslím druhý nebo třetí zápas. Ale lepíme tady bez něho, máme hodně šikovných kluků, jsou široký kádr, takže to v celku jde. První třetina příliš pohledné hry nenabídla, jednalo se spíše o urputný boj, ale k vidění byly i 3 branky. Do kabin se tak poprvé šlo za stavu 1-2. Ve druhé třetině se hrál o něco pohlednější florbal. Otrokovice v ní navýšili svoje vedení a na to Znojmo nedokázalo reagovat jinak než jedinou brankou. A tak po 40 minutách hry prohrávalo 2-5. My jsme jak kdyby na tom hřiště nebyli, dostali jsme hloupý góly, tak si nějak jsme přestali hrát a pak už jsme to na konci nedokázali dohnat. Třetí třetina už byla ve znamení hry domácích, kteří srdnatě bojovali, ale Otrokovice svou branku uzamkli a dovolili dát Znojmu pouze jedinou branku. Větší dramatizaci utkání už hosté nedovolili a konečné skóre zápasu tak bylo 3-6. Určitě to bylo těžké utkání. Domácí Znojmo je doma velice silný soupeř, tak jsme se na to důkladně připravili a podle toho taky vypadala ta naše hra. Domácí jsme skoro ničeho nepouštili, až kolem třetí třetiny, ale to bylo skoro za rozhodnutého stavu. A co musí Znojemští zlepšit, aby si v dalších utkáních připsali vítězství? Já si myslím, že těch věcí je víc, i když řekl bych, že hrajeme úplně špatně, ale jsou to takové drobnosti. Důležité je začít konečně dávat góly z těch šancí, které si vytvoříme, a ještě trošku zapracovat na těch individuálních věcech, aby jsme nedělali prostě ty zbytečné individuální chyby. Panteři nenavázali na vítězství ze Znojma v domácím utkání s Vítkovicemi, kterým podlehli 4-5. Znojmo prohrálo v neděli v Mladé Boleslavi 12-6.
Čeští rugbysté v loni postoupili do vyšší skupiny mistrovství Evropy a hned napoprvé brali bronz. Na úvod nového ročníku ale ve Zlíně vyzvali silné Polsko. Zlínský stadion mládeže hostil mezistátní zápas v rugby po dlouhých 5 letech. Tehdy česká reprezentace podlehla Ukrajině o 7 bodů. Ve víkendovém utkání s Polskem, které sledovala tisícovka diváků, navíc Čechům scházelo několik klíčových hráčů. My jsme strašně rádi, že to tady můžeme znovu uvítat po těch letech. Vidíte tu slávu, kolik sešlo lidí v podstatě z celého Česka. Jo, jednoznačně jsme rádi, a že nám to přišlo vlastně, že nám to přiklepli. Rugby je v Baťově městě doma už 73 let. Zlínský A-tým s 9 výhrami v řadě vévodí druhé lize. Daří se také nejmladším žákům a chlapcům ve věkové kategorii do 12 a 15 let. V poslední době se to opravdu zvedlo, samozřejmě pomohla tomu určitě reklama v televizi, jsou tam zápasy vlastně nejvyšší anglické ligy. Daří se samozřejmě týkají jedničkovému týmu. Jo, všecko má své plus a zvedá se počet vlastně mládeže, což je to základní, které potřebujeme. Zlínu se daří. České reprezentaci ale vstup do nového ročníku druhé divize mistrovství Evropy nevyšel. Poláci už ve 12. minutě vedli 10-0. Děravá obrana Čechů pustila do svého brankoviště hosty ještě dvakrát a teprve za stavu 0-24 se podařilo položit první českou pětku, po které následným kopem skóroval Forst. My jsme věděli určitě, že oni budou silní v té první půlce, ale teďka se jdou ty síly a budeme hrát to, co jsme se trénovali celou dobu. Tak uvidíme. Do druhého poločasu Češi vstoupili výborně a snížili na rozdíl 9 bodů. Jenže po dalších chybách v obraně Polsko znovu odskočilo a nakonec zvítězilo pohodlným rozdílem 41-22. Nemáme jako 100% mlýny, auty, to je škoda, příště snad už budou všichni. Na podzim se česká reprezentace utká ještě s Litvou a Švýcarskem. Na jaře pak vyzve silnější soupeře z Nizozemska a Portugalska. V případě celkového vítězství by Češi postoupili do nejvyšší skupiny mistrovství Evropy a bojovali o evropský titul. Jsme na konci posledního sportovního přehledu, který byl s akcemi se zářijovým datem roku 2018. Ty říjnové vám přineseme začátkem příštího týdne. Loučí se s vámi Ondřej Strachota a přeje vám co nejhezčí dny.